Vás zdravím tady u toho živého pondělního vysílání a zdravím teda všechny, kteří sledují ze záznamu, protože vy to takhle vidíte. A já dám ještě pár minutek, než se připojíte, abych se tady nepovídal sám pro sebe. Napište mi prosím, jestli mě vidíte i slyšíte. A dneska to bude zase, budeme odpovídat na vaše dotazy, protože opravdu tady ten kanál roste hodně rychle, za což jsem velmi vděčný. Každopádně denně od vás dostávám desítky zpráv, opravdu desítky zpráv. Je to desítky osobních zpráv, desítky e-mailů a stovky komentářů, na které fakt nestíhám odpovídat. Ale nechci vás nějakým způsobem ošidit, tak jsem si říkal, že bych mohl vysílat tyhle ty odpovědi na otázky vaše a každý pondělí od 8 hodin. Takže dneska jsme v druhém díle, minulý týden jsme měli první díl, takže budeme odpovídat na vaše dotazy, co se týká toxických vztahů, narcismu a tak dále. Každopádně se věnuji svým klientům, to znamená, pokud máte zájem o spolupráci, tak stačí najít na můj web www.josefhohan.cz a tam si buknout konzultaci, případně chlapy, pokud byste chtěli se přihlásit do dlouhodobé spolupráce, tak určitě taky najdete na www.josefhohan.cz a tam najdete veškeré informace. OK? Jinak aktuálně pracuji i na kurzu pro ženy, protože mi píše spousty žen. A mužů mi píše, tak já bych řekl, že to je 95% na 5%. Většina mi pak fakt píše žen než mužů. Takže i pro vás, pro ženy, udělám něco, protože sám vím, jaký to je dostat se ze spáru narcistického a jak se to dá, zneužívání a tak dále. Takže dneska se budeme věnovat vašim dotazům. Pište tady do komentáře vaše dotazy. Každopádně jsem dostal i pár dotazů do zpráv. Takže budeme se věnovat tomu. Tak, budeme probírat narcismus, OK? Toxický vztahy. A já tady mám knížku, která mě dala hodně uvědomění a pochopení vůbec, jak fungují poruchy osobnosti. A tenhle autor, Heinz Peter Rohr, opravdu úžasný autor, líbí se mi, jakým stylem píše. A tahle kniha Narcismus, vnitřní žalář, opravdu odhaluje spoustu věcí, nejenom takových těch základních příruček, nauček, takových těch. Já jsem fakt přečetl hodně knížek o narcismu a takový základní knížky, kde všichni říkají, jak je ten narcista takový, jak se chová a tak dále, a tak dále. Tak tahle je spíš jakoby od psychologa, který ukazuje na to, jak to vzniká tahle porucha, proč to mají ty lidi, jak z toho ven a tak dále. A fakt jako je to krásně napsané. A co si tady teď vám chci přečíst, je vlastně, existují takzvaný diagnostický a statický manuál pro poruchy osobnosti. DSM takzvaný. A tady vlastně v tom manuálu se popisuje chování, jakoby způsob chování, jakým způsobem se chová člověk, aby dostal tu diagnózu narcista. Okay? A tady je podle DSM-3 všeobecný vzorec velkoleposti ve fantazii nebo v chování. Nedostatek schopnosti v cítění, přecitlivělost vůči hodnocení ze strany druhých, začátek leží v rané dospělosti a porucha se projevuje v různých oblastech života. Musí být splněno při nejmenším pět z následujících kritérií. Okay? To znamená, tady je devět kritérií a pokud pět z nich má ten daný člověk nebo vy ho máte, tak vlastně vám může dát ten psychiatr, psycholog, licencovaný vlastně ten status, že máte narcistickou poruchu osobnosti. Okay? My už víme, jaký je rozdíl mezi narcistická porucha osobnosti a narcistický chování. Narcistický chování je prostě způsob chování. Okay? Je to prostě, jako když řekneme workoholik, tak si pod tím něco představíme, tak narcistický chování je jenom způsob, je to pattern, jakým způsobem se chová ten člověk.
Ale narcistická porucha osobnosti už je diagnóza, kterou ti může dát člověk, ať už psycholog nebo psychiatr. OK? To je zásadní rozdíl. To znamená, já tady nejsem o to, aby jsem někomu dával diagnózu. Co já jenom o sobě říkám, že jsem měl narcistický způsob chování. Jo? Toxický chování. Ale nemám diagnózu. Nebyl jsem u psychologa, který by mi řekl, hele Josefe, chováš se takhle. Tak. A teď si přečteme těch 9 kritérií. Poslouchejte pozorně, zkuste v tom najít třeba někoho z kamarádů, z rodiny, rodičů, nebo třeba dokonce vašeho partnera, anebo dokonce sebe. To už se tomu se říká sebereflexe, to znamená, že to zrcadlo otáčíš na sebe a vidíš to v sobě. To už pak se dá se s tím pracovat. Takže, první bod. Na kritiku reaguje vztekem, studem, nebo ji vnímá jako ponížení, i když to nedává najevo. Já si tady odškrtávám, vím, že dřív jsem nesnášel kritiku, kdokoliv mě hodnotil nebo mi řekl nějakou zpětnou vazbu, i maličkost. Prosím tě, lásko, nedávej tady ten talíř do myčky. A hned jsem se bránil, hned jsem na to útočil. Prostě pro mě je tady to jasné, že to mám. Tak, druhý bod. Využívá mezilidské vztahy k tomu, aby s pomocí druhých dosáhl vlastních cílů. Můžu říct za sebe, že ano. Že jsem to dřív dělal. Přemýšlel jsem nad tím, jo, jako co, jak, jakým způsobem, jo, co mi dává tady ten vztah a tak dále, OK? Takže mám 2 už. Prezentuje přehnaný pocit vlastní hodnoty, přehání například vlastní schopnosti a nadání a očekává proto, že se mu i bez zvláštního výkonu dostane zvláštní pozornosti. Tak, to je takový to chování, kde přehnaný pocit vlastní hodnoty. Víš, kdo já jsem? Víš, co já jsem dokázal? Jo? Ty výsledky. Jo, já jsem udělal tohle, já jsem vydělal tolik, já jsem udělal já. To je to přehánění, ta grandiozita, protože díky tomu najednou mám víc pozornosti, víc všeho a najednou zvláštní chování jednání. Já můžu říct, že jsem to taky dělal určitě. Takže už mám 3. Bývá často toho názoru, že jeho problémy jsou jedinečné a že mu jen velmi málo lidí dokáže porozumět. Jo, taky můžu říct, že jsem tohle dělal. Znáte to takový to, hele, tam mě nikdo nerozumí. Jo, já to mám takhle a takhle. Tak, další bod. Neustále se zabývá fantaziemi o neomezeném úspěchu, moci, lesku, kráse nebo ideální lásce. Tohle mám jak vyšinutý. Já jsem vlastně donedávna měl to, jak změním svět k lepšímu. Jak tady mám misi změnit svět. Jo. Prostě ten neomezený úspěch. Jsem miliardář. Jo. Vydělávám, expanduju. Ještě víc. A zároveň ta moc. Já jsem tady měl donedávna, že jsem úplně největší, nejúspěšnější, nejlepší a tak dále. Jo. A ta ideální láska taky. Furt jsem hledal tu ideální lásku. To jako to úplně to nejlepší. Úplně tu probuzenou duši. Jo. A dneska už vím, jako, že to je pluse, protože dneska fakt, jako, jak se říká, čím větší kára, tím víc si člověk kompenzuje něco, jo? Čím větší kára, čím nadupanější, jo? A větší racho, tím menší většinou sebehodnota, sebevědomí a tak dále, tak dále. Takže dneska už to přijímám, takže já už jsem na 5, já už mám 5, jo, já nevím, jak jste na tom, vy napište mi, jestli všechno, co jsem tady vyjmenoval, nasedí na člověka, který ho znáte, nebo dokonce na vás. Další bod. Projevuje velké nároky, klade nároky a přehnaná očekávání na přednostní jednání. Domnívá se například, že se nemusí postavit do fronty jako ostatní. Jo. Ale víš, kdo já jsem, já nemusím stát frontu. Já to můžu vždycky nějak ošulit. Ty pro mě zákony a pravidla nefungují. Jo. To je klasický pro narcisty. Požaduje neustále pozornost a obdiv, například neustále vyhledává komplimenty. Pokud žijete s narcistou, tak ho potřebujete hodně chválit. Jo? Protože ten člověk nesnáší kritiku, jak už víme, a musíte ho hodně chválit. On vlastně, všechny ty jeho motivy v tom životě jsou na základě toho, aby ho lidi chválili. A vlastně na základě toho, jakoby motivovaný tím potvrzením zvenku. Jo, jsi dostatečně dobrý, jo, jo, jo.
Protože ten člověk to nemá. Jo? Tady v té knížce i na to píš, v to, o tom píšou, že vlastně je to syndrom železných kamen. Ten člověk má ty pocity a uzamčený v těch železných kamnech. Tak, vykazuje nedostatečnou schopnost v cítění. Nedokáže poznat a vycítit, jak se druzí cítí. Projeví například překvapení, když nějaký vážně nemocný přítel odřekne setkání. Chápeš? Někdo řekne, hele, jsem nemocný, dneska nepřijdu. Cože? Jak jako nepřijdeš? Musíš jít i přes bolest. Pojď, necítíš bolest. Jo? To je prostě klasika. Jo, nebo prostě... No, já jsem to měl donedávna. Donedávna jsem se nedokázal cítit do druhých lidí. A prostě vůbec. Já jsem dneska o tom natáčel video, že jsem absolutně nechápal druhý lidi. Vůbec. Nula. Jo, nula. Prostě jak kdyby jsem to vůbec neměl aktivovaný v mozku. Vnitřně je nesmírně zaměstnán pocity závisti. Jo. Můžu říct, že jo. Ačkoliv se to třeba nezdá, tak je pravda, že když... Já si pamatuju jedno období života, kdy jsem... Já jsem spadl na dno v roce 2013, jsem přišel o všechno. A byl jsem dole a já jsem si musel zablokovat. Já jsem přestal sledovat všechny úspěšní lidi. Mě to normálně štvalo. Jo? Já si pamatuju, jak jsem tenkrát rytmus se přestal sledovat a já říkám, normálně já ho nemůžu sledovat, protože mám z toho nervy. Jak se mu daří. Jo. Dneska to přiznávám. Jo. A fakt je to špatný. Takže za mě většina těch bodů. Většina těch bodů. Jo, pokud máš 5 z těchto bodů, nebo ten člověk, se kterým žiješ, nebo tvůj rodič a tak dále, tak bys mohl být diagnostikovaný, že máš narcistickou poruchu osobnosti. Teď. Důležitý je taky říct, že všichni máme, jo, všichni jsme narcisti, je to úplně běžný, je to taková ta zdravá sebeláska, zdravý sebevědomí, když v letadle vypadnou ty masky, jo, tak ten kyslík dáš první sobě. Jo, to je prostě to zdraví, když to máš zdraví. Jenže ten narcista to nemá zdraví, on to má jakoby chronický, to znamená, že to má neustále. A zároveň za tím vším se skrývá velká nejistota, to znamená ten tykáry, ten úspěch, to krásné tělo, to dokonalý, ten dokonalý vzhled jenom kompenzuje, to je to slovo, kompenzuje ten nedostatek, vnitřní nedostatek. Jo? Já jsem se poprvé o kompenzacích dozvěděl až na škole. Přes studiu psychoterapeutickou fakultu a na jedné přednášce tam mluvil jeden psycholog nebo psychoterapeut o kompenzacích. Já jsem tam poprvé slyšel o kompenzacích. A kompenzace je, když vlastně ti něco chybí, něco nemáš, tak si to kompenzuješ, ten nedostatek, něčím jiným. Jo? To znamená, mám malý sebevědomí, mám malou sebehodnotu, málo si věřím, tak si to kompenzuju navenek. Úplně přehnanou krásnou, přehnanou dokonalostí, přehnaným úspěchem, přehnanýma svalama. Jo? Já jsem si dost často kompenzoval malý sebevědomí. Tak proto to tetování, proto ten box, jo? Proto mistr Anglie v kickboxu. Protože jsem si tím kompenzoval ten nedostatek toho, že jsem vnitřně silný. Jo? A v momentě, kdy vlastně tohle pochopíš, že si něco kompenzuješ, ono to většinou vidí, ono to vidí ty druzí. Jo? Ono to je hodně okatý jakoby pro ty druhý. My to často nevidíme, to je jasný. Že nemáme takovou silnou sebereflexi. Ale v momentě, kdy to začneme jako vnímat na sobě, tak je to pak hustý. A já často, nebo často, já to právě jsem to přenes i, nebo přenes. V momentě, kdy to uslyšíš, to kompenzace, tak pak vlastně i, když třeba řeším teď něco se svojí terapeutkou, tak je krásný, že když já mám třeba nějakou věc, kterou chci udělat, a ona mi řekne, hele, dobrý, super, já to vždycky s ním proberu, a ona mi řekne, super, hele, chceš se na to podívat, jestli to je kompenzační, nebo jestli to děláš jako, že tě to fakt bude bavit. A já řeknu, jo, chci se na to podívat. No a najednou prostě zjistím si, že to chci dělat jenom kvůli tomu, abych si kompenzoval něco. Jo? A třeba řeknu jeden příklad. Klub. Já furt jsem toužil po velkým klubu. Velká komunita. Klub. A když jsem to s ní sdílel, že chci udělat klub, prostě, kde jsou lidi a tak dále, a že tam jsme společně jako rodina a tak dále, tak ona mi právě řekla, chceš se na to podívat, aby to nebylo kompenzační? A já říkám, jak to myslíš? A ona říká, no, tak když to bude kompenzační, tak si tím budeš něco jakoby kompenzovat
A pak tě třeba může mrzet, když budou lidi odcházet, nebo ti tam nebudou vstupovat, tak tě to bude hodně bytostně vadit. A říkám, tak jo. Tak jsme se na to podívali a najednou jsem si zjistil, že vlastně si kompenzuju tu nerodinu. Že my nemáme moc dobrý vztahy rodinný, celkově prostě naše rodina. Odtamtud pocházím vlastně, takový většinou narcisti nemají dobrý vztahy. A já jsem zjistil, že vlastně ty kluby, které jsem vždycky chtěl vytvářet, ten pocit té rodiny, že jsme společně, to společenství, tak vlastně byla kompenzace. Že to bylo kompenzační. Jo? A tam jsem si to vlastně uvědomil a poprvé jsem to procítil. Takže takhle. Když děláš něco kompenzačního, jde to hodně vidět. A třeba čím větší krása, tím může být kompenzovaný ta malá sebeláska. Jo? Čím větší dokonalost, tak tam může být kompenzace, kompenzuju si tu malou sebehodnotu a tak dále a tak dále. Ale na to doporučuji si najít dobrýho terapeuta a projít to s ním. Takže, máte dotazy, ptejte se. Máme tady nějakých 45 minut ještě, tak si můžeme povídat. Tak. Já se podívám na vaše dotazy, které jsem tady dostal do zpráv. Pracujete i s páry. Pracuji i s páry. Každopádně pouze tehdy, pokud jsou oba dva tomu otevření, že chtějí na tom vztahu pracovat. Nepracuji s tím, jakoby v případě, kdy jeden je otevřený té spolupráci a druhý ne. Jako takový ten skeptický muž, narcista, který má pocit, že absolutně nedělá žádnou chybu a ta žena prostě chce zachránit ten vztah, tak to zaplatí, pojď. A on tam jako nechce a pak ještě dělá, že on je ten chudáček. A já mu na to už čuch. Já mám čuch na to, když někdo jenom manipuluje. A to s tím nic moc dělat. Takže nerad to dělám, když to řeknu takhle. Výbuchy hněvu, bouchání dveřmi, odchod, nekomunikace, jen při malém náznaku kritiky a výčitky. Tady jde krásně vidět to vlastně nedospělý emoční malý dítě, kde my často zamrzneme vlastně v tom dětství, protože nám to vlastně ty rodiče neukážou a zase jim to nikdo neukázal, co znamená vlastně, jak zvládat emoce v pohodě a v klidu, jak pracovat s emocema. A takhle tam zamrzneme. A jsme fakt ty velký kluci, nebo malí kluci ve velkých kalhotách. To znamená, že jsme dospělí, ale přitom pořád ty malí kluci čtyřletý. A pak se takhle chováme ve vztazích, máme rodiny, děti. Dělal jsem to stejně. Martina se ptá, změní se narcista, který je známý z TV a non-stop se na sebe dívá v TV a objevuje se? Nevím. Já nevím. To je otázka, jako změní se fotbalista, když pořád hraje fotbal. Nevím, co mám na tady to odpovědět. Změní se, pokud se chce změnit, pokud to vidí. Pokud to nevidí, ani to neví, tak je těžko něco měnit. Jak se vyrovnat vnitřně z rozchodu s narcistou? Je to úleva, štěstí, ale já na rozdíl od něj mám city. Píše Sabina. Já bych doporučil Sabino najít si dobrou terapeutku nebo terapeuta a projít si tyhle věci, protože pokud dlouhodobě žijeme v narcistickém vztahu, ať je to s rodičema nebo partnerama, s těma nejbližšíma, tak často jsme úplně rozbitý, úplně jako na kousíčky a denně na konzultacích ženy, které jsou převážně ženy, které jsou dlouhodobě ve vztahu s narcistou a je to prostě často je ten člověk úplně totálně rozbitý, úplně na kousíčky rozbitý a vlastně už ani neví, jestli mu je zima nebo teplo, jestli má hlad
nemáhat, protože když žijete s člověkem, který nemá empatii, který nemá vlastně nějaký, nedokáže se do vás cítit a vždycky musí mít pravdu a nesnáší kritiku, tak vy vlastně s časem se naučíte kolem něho chodit po špičkách. Ono se tomu říká jako chodit kolem jako skořápky. Jo. A on má strašně moc spouštěčů. Ten narcistický člověk je strašně zraněný. Takže on má hodně spouštěčů a kdykoliv vy mu do toho spouštěče píchnete, tak on prostě vyjede. A vy to nechcete zažívat, že jo? To ponižování, to křičení, ta nekomunikace, ty útěky nebo útoky. Takže časem se budete jako přemýšlet nad tím, tak jak se mám teda chovat? Tohle mu vadí, jo, no, tak tady to taky, tak tady, tak a přestanete vlastně, jakoby ztrácíte sebe, že jo, přestanete se stávat, jako přestanete úplně být sebou a jste strašně jako jenom podle něho, nebo podle ní, že jo. A tím pádem jako pak najednou bum, on třeba vás opustí, nebo vy odejdete a teď vy jste rozsekaný, úplně jako na kousíčky. A tam často jako ty začátky jsou, jako vůbec si zvědomovat, co chci. Jo, protože do té doby vy jste řekli, mně je zima. A on řekl, nebo ona řekla, jak ti může být zima, když mě je teplo? No něco bolí. Jak ti může něco bolet? Víte, to je blbost, mě to nebolí. Já kdybych sebou, mě to je jedno. Jo? Takže prostě tam jako začínáte krůček po krůčku. Co vůbec chci? Je mi teplo, je mi zima, mám hlad. Co dneska můžu udělat pro sebe, že i to myšlení se točí kolem něho, to jednání se točí kolem ní, jo, pokud jste se ženou. Tak jak se vyrovnat s narcistou? Prostě postupně. Je to prostě, je to proces, postupný proces. A já se teď hodně rozmýšlím, na co ten kurz natočím. Jestli to bude právě pro tady ty ženy, které chtějí, nebo i muže, kteří chtějí odejít a odpoutat se od tady těch toxických vztahů. Toxický vztah je mimochodem hodně těžké opustit, protože tam vzniká trauma bonding, což je traumatická vazba. A tady je důležité se odpoutat od té vazby. A to je mnohem těžší, to je prostě, to je jako odpoutat se od závislosti, že jo. To je prostě, to není jen tak. Takže přemýšlím tady nad tím. Mě by to zajímalo schválně. Napište mi do komentáře, jestli by vás zajímalo, jestli by vás, protože je ještě jedna věc, jo, která je důležitá. Já jsem dělal takový průzkum. Je dost lidí, kteří bych takhle. Jsou lidi, kteří nechtějí odcházet. Jsou lidi, kteří nechtějí odcházet. Oni vědí, že ty partneři jsou toxičtí, ale nechtějí odcházet. Jo? Možná i říkají, já chci odejít, já chci, ale nechtějí. Jo? A samozřejmě, pokud vy žijete, to je pro ty z vás, kteří nechcete odejít. Pokud jste dlouhodobě v takovém stavu, ten člověk si vás totálně neváží. Já si pamatuju moji přítelkyni. Jo? My jsme byli spolu, tu první přítelkyni, tak já jsem si ji fakt nevážil. Nula prostě. Ona pro mě všechno dělala. Vždycky za mnou stála. A já jsem si nevážil. Jo, mně prostě bylo jedno, jak se cítí, jak se má a tak dále. Pak přišel ten druhý vztah. A mně to taky bylo jedno. A čím víc ona se snažila ten náš vztah zachraňovat, čím víc ona dělala úplně všechno pro náš vztah, tím víc já jsem si ji nevážil. Naopak prostě. Naopak. Jako ke kusu hadru. A já si myslím, že to je proto. Protože čím víc vy mu to dovolujete, tím víc vy ukazujete tomu té realitě, jak málo si vážíte sebe sama. Jinýma slovama, je na mě zlej, chová se ke mně jako ke kusu hadru, nedávno mi napsala jedna paní, plivnul mi do pusy, zmlátil mě, opouští mě, teď mi oznámil, že má milenku. Co mám dělat pro to, aby se vrátil? A to je ono. Co ještě chcete, aby vám udělal, než pochopíte, že ten člověk není vhodný pro vás? Jak moc si ještě necháte ublížit? Jo? A to je ono. Jako, takže tady ty typy lidí, kteří jsou ještě tady v tom a pořád tam jdou, tak vy potřebujete hodně zapracovat na nějakým sebevědomí. Je možný, že jste ještě
jako možná jste v tom vyrůstali, možná jste měli narcistického otce, narcistickou matku, proto vám tohle chování přijde normální. Jo, proto vám přijde normální bojovat tolik o lásku. Proto vám přijde normální jako úplně žebrat. Měj mě rád, měj mě rád aspoň trošku. Já budu dělat všechno. Všechno pro tebe budu dělat, jenom mě měj rád. Protože tahle dynamika může být převzatá ze vztahu, jako s rodičema, že jo, pokud ty rodiče se k nám tak chovali. Proto nám to přijde normální a jsme takhle zvyklí žadonit o lásku, proto si přitáhneme partnera, který nám to ukáže úplně stejně a bude se k nám takhle chovat, že jo. Takže vy potřebujete jako zapracovat úplně na tom úplně nejhlubším kóru a to je jako nějaká znova sebehodnota, úplně jako krůček po krůčku a to je jako, to je cesta, jo. A ti z vás, kteří jako jste to třeba neměli tak těžký v tom životě, měli jste relativně v pohodě v dětství, rodiče v pohodě, máte dobrý vztahy v rodině, úplně fajn, ale prostě zažili jste toxického partnera, prostě narcistu nebo narcistku, tak ten člověk vás zničí, jo. A takový klienty mám taky. A tam je potřeba znova zase se sebrat, jako do sebe. Jo, tak to je ten druhý kurz, na kterým přemýšlím a to je jako, to už mi píšete vážně, že mi napíšete, hele, já už jsem se třikrát vrátila, já vím, že ten člověk se nezmění, ten člověk je takovej a prostě já chci odejít. Ale nejde to, prostě nemůžu se od něho odpoutat, jo, prostě něco tam mě drží, jo, nevím, co to je. Tak tady je prostě se musí naplánovat jasná strategie, přestat komunikovat, zablokovat na všech sociálních sítích, nic, prostě nereagovat na ty jeho hooveringy, nasávání naspět. Já se změním, já udělám tohleto. Prostě ne, tečka, jdu dál, dostat se do nějaký síly. A je možný, že toho člověka, pokud vás fakt miloval, tak ho to inspiruje k té proměně, protože opravdu milující žena, která má v pohodě vztahy, která má to zdravě nastavený, tak ta dokáže probrat toho narcistu. Jo? Ale taková ta závislá, kodependentní osobnost, která má i třeba jinou poruchu osobnosti, tak tam je to těžký, tam je potřeba fakt jako jít úplně do toho kohoru a tam doporučuji si najít jako dobrou terapeutku nebo terapeuta a probrat to, tady tu cestu, protože to je fakt jako kruče po kručku, pokud jste měli už jako toxický rodiče, jo? Ale ti z vás, kteří jste, máte dobrý vztahy, máte v pohodě jako rodinu a akurát jste potkali prostě špatného partnera, někdy se to stane, tak vás to rozbilo, tak vy víte, že chcete odejít, ale nejde vám to. Tak tam si myslím, že tam mě to táhne víc, jako pracovat tady s tou skupinou lidí. Jo? Napište mi schválně, jestli spíš jste to Ačko, to znamená, že jste že už jste vyrůstali v tom toxickém prostředí a teď si přitahujete ty stejný partnery celý život, i když už máte třeba třetího partnera, tak furt to stejný a chovají se k vám hrozně. A nebo to Bčko, že máte dobrý vztahy, jo, že jste třeba byli úspěšní, dařilo se vám, bo se vám daří, ale prostě nemůžete se od nich odpoutat. A nejde vám to, jo. Ale chcete. Chcete prostě a jste prostě rozhodnutí, jen potřebujete tu podporu. Tak mi napište Bčko tady do komentáře. A já si udělám podle toho průzkum a na tom základě pak bych vytvořil ten. Protože já taky potřebuji přemýšlet nad tím, s jakou skupinou se mi bude pracovat líp, jo. To neznamená, že by vás chtěl nějak jako okšuntit, ale spíš David píše A, Michaela píše B, Lubomír píše A. Bohužel A, jak přes kopírák, Lucie píše, Andrea píše B, Matinka A, Zuzanka A. Je tady hodně Aček. Už bych řekl, že těch Aček je víc než Bček. A teď jsou tady víc Bček, B, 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 B. No. Abe. Díky za sdílení. Díky. Tak. Takže to je celkově tady ta dlouhá odpověď byla tady pro Sabinu, jak se vyrovnat vnitřně z rozchodu s narcistou. Je to cesta. Představte si, dámy, ale i pánové, že to, jak se narcista učí té empatie, jo, pro mě to je každodenní jako tady, to je, jak kdybych se učil novým jazykem. Nový jazyk, jo, představ si, že umím česky, od malička jsem se učil česky, tak nějak jsem žil 15 let v Anglii, takže umím anglicky. A teď bych se učil francouzštinu. My jsme byli na Korzice, tam mluví francouzsky a oni prostě mluví a já jim nerozumím ani slovo. Prostě nechápu, je úplně cizí jazyk.
A teď si představ, že to je ono. Že já od malička umím, mám naučený nějaký zvyky, návyky, nějaký přesvědčení, nějaký styly chování, nějaký způsoby chování, reakce a tak dále. A teď najednou je toto přeučování. A najednou už nereagovat jako ten malý zraněný kluk. Tím výbuchem, tím boucháním, tím odchodem, tou nekomunikací, jo. Jenom při nějaký kritice, ale bejt tam otevřený. Jo, a už jenom tam bejt a poslouchat. A snést to. Jo, tu zpětnou vazbu, tu kritiku. A neurážet se, aby se mě to nedotýkalo vnitřně, že to není na moji osobnost, ale že to beru, a mám prostě, jo, jasně, já to potřebuji prodýchat. To není na mě. To není na toho Josefa. To je jenom, že to chování je špatný. Ne, já jsem špatný. To chování je špatný. Jasně, to můžu změnit. Jo, a být otevřený a komunikovat ohledně toho. Tak to je prostě práce. To je pro mě práce. Zároveň, když někdo přijde, třeba přítelkyně, manželka, děti, a teď mi řeknou, tady mě něco bolí, nebo chybíš mi. Jo, i přesto, že jsme spolu každý den a teď vám řekne, chybíš mi, chybí mi ty časy spolu. A teď než abych se rozčílil, že jsem udělal něco špatně, tak potřebuji, aha, lásko, dobře. A tak jo, tak dobře, chápu to, že máš pocit, že jsem se ti teď nevěnoval, pojď jdeme na zmrzlinu. Jo? A super, jo? A to je ta nová reakce, to je všechno dělat jinak. A to je kruček po kručku, a je to potřeba hodně sebereflexe, hodně práce, hodně. A ty začátky jsou hodně těžký, jo? Protože máme ty naučený vzorce chování a ty zvyky. Jo? A to jdeme automaticky už od malička, kdy to zranění vzniklo, třeba od 2 let, jo? Nebo už od malička, od narození, pokud jsme měli narcistický rodiče. Tak stejně tak to máte vy na té druhé straně. Vy jste jenom na té druhé straně jako toho. Já jsem ten, který je ten dominantní, kontrolor, necitlivý, všechno pod kontrolou a já se potřebuju učit zjemnit, jo, naslouchat, nebát se prostě jít do konfrontace, nebát se konfrontací, nebát se komunikovat, jo, a to je pro mě těžký. Stejně tak pro vás z té druhé strany bude úplně stejně těžký myslet víc na sebe než na ostatní. Protože vy jste možná žili v prostředí, kde jste museli se obětovat, museli jste se chovat pro druhý, abyste tam přežili. A to je váš obranný mechanismus. Jo, já jsem se musel naučit být sobecký, abych přežil. A vy jste se museli naučit být prostě obětovat se. Takže váš program je obětovat se pro druhý, všechny, pro všechny, pro všechny, pro všechny. A pak až někde sebe. A často i na sebe zapomenete. Jo, a my, já zase to mám, já a občas pro někoho. Jo, tak stejně tak, jak já se učím víc pro ostatní, tak vy se musíte učit víc pro sebe. A to je stejně těžký pro vás. Kolikrát se mnou sdílejí ty ženy nebo i chlapi, já mně to nejde myslet na sebe, mně to fakt ne, já to neumím myslet na sebe. No jasně, že to neumíš. A budeš se to učit. Jo? Co dneska uděláš pro sebe? Co dneska můžeš udělat jenom pro sebe? Jo? Bejt sobecká. Jo? A najdi si jednu věc. Jít do sauny. Koupit si zmrzlinu. Udělat si radost. Jo? Nemyslet, co dneska uvařím pro něho, ale na co mám chuť já. Jo, a to jsou maličkosti, které jako postupně jako stejně tak, jak já se to učím, tak vy se to budete učit akorát jste na druhé straně. Takže tak. Sabina, jak říci tomu člověku, že by se sebou měl něco dělat? On si nikdy nepřizná, že je narcista. Sabino, a nejenom Sabino, ale všem lidem, kteří jste ve vztahu s narcistickým člověkem, tak vy musíte přestat přemýšlet, jak jim to řeknete. Oni na to neslyšejí, oni to nechápou. Já jsem to donedávna nechápal, co mi říká přítelkyně. Já jsem myslel jenom na sebe. Mě nezajímalo, co mi říkají druhý lidi. Vůbec. Co jenom dělám já. Jo. Takže je to nezajímá. Jediný, co můžete udělat, je začít myslet na sebe. Opravdu na sebe, jako co vy můžete udělat pro sebe. Jo. A ne na tom, že on něco. Protože představte si, vy nečinně čekáte, nečinně. Jak mu to mám ještě vysvětlit? Co ještě mám udělat, aby on to pochopil? To znamená, že vy odevzdáváte tu svoji moc někomu jinému, takhle na, a pochop to. Aby mě se změnil život. To nejde. To je jak čekat na tu vládu, až se změní. Co mám udělat?
aby ta vláda se konečně změnila a měli jsme tady lepší podmínky pro život. To je těžký prostě. Jsem sám já. Takže ty musíš víc, nebo vy, co jste tady na té straně, víc přemýšlet nad sebou. Opravdu nad sebou. Já vím, že to je pro vás hodně těžký, být sobecký a myslet na sebe a dát sebe na první místo. To je hodně těžký, ale tam to začíná. Potom, když začnete na sobě pracovat a víc myslet na sebe a ne na toho narcistu, protože ten život se točí kolem mě, vás, kolem něho, vy si to ani neuvědomujete. Jo? To je právě ono, že to jede podvědomně. Vy si to ani neuvědomujete, že ten celý váš život se točí kolem nich. To myšlení kolem nich, furt kolem nich, jak ještě. I možná sledujete tyhle videa, ne kvůli vám, ale kvůli nim. Aby oni to pochopili. A snažíte se úplně, jak mu to mám říct, aby on to pochopil. Tak je to furt, že se točí to kolem něho, kolem nich, kolem ní, ne kolem vás. Vy máte přemýšlet nad tím, co můžu udělat pro sebe. Co můžu udělat pro sebe, aby se mi tohle nedělo v tom životě. Jo, aby jsem to zastavila, nebo zastavil, aby se mi tady to už dál, abych ho nedovolil, aby se to takhle. A v momentě, kdy ty tohle začneš dělat, takhle to udělala moje nynější manželka před rokem. Ona se začala zaměřovat na sebe. Ona už se mnou nejezdila potom. Ona mě prosila, aby se mnou mohla někam jezdit. Prosila mě. A já jsem si plánoval víkendy sám. Až ona pak si to začala plánovat sama. Já jsem zbystřil, že se něco děje. Mně se ale ulevilo, že už... Jo. A pak jsem najednou vnímal, že ona si dělá všechno sama. Jede si tam, jede si tam. A ona takhle sbírala tu sílu. Jo. A to bylo ono. A pak po půl roce jsem řekla, hele, já už nemám sílu ti vysvětlovat základní školu. Já tě vždycky jenom prosím. Ona mě vždycky prosila, představ si to, ona mě prosila o to, aby jsme plánovali víkendy spolu. Chápeš? To je prostě tak. Rozumíš? My jsme v páru spolu, jako přítel, přítelkyně, a ona mě prosí, jenom, ona mi vždycky říkala, prosím tě, jenom mi dej pocit, jenom pocit mi dej, že to plánuješ se mnou, ať mám jenom pocit, že jsme v tom spolu, my. A já jsem to nechápal. Vůbec jsem to nechápal. Stejně další víkend jsem si naplánoval sám. A jel jsem třeba za dětma a teď ona mi řekla, takže ty jedeš zase tam. A já říkám, no já tam jedu, já tam mám děti, pozemek, mám tam práci a tady to. A ona byla naštvaná. A já jsem vůbec neposlouchal, co mi říká, ale já jsem furt jí vyčítal, že já jsem si říkal, takže ty máš zase nervy, že někam odjíždím, že jedu tady. A ona mi říká, ne, já nemám nervy na to, že tam jedeš, já mám nervy na to, že jsi to zase se mnou nenaplánoval. Jo, já říkám, já to nechápu. Takže on to nechápe, nebo ona, nikdy to nepochopí. Furt bude myslet já. Napiju se čajíčka. S dovolením. Andra píše, může mě manipulátor s narcistickými rysy nevědomě obvinovat z toho, co sám dělá? Děkuji. Tomu se říká projekce. A je zajímavý, že ty stínové projekce fungují tak, že my to nevidíme u sebe, ale vidíme to na druhých. Tak funguje prostě to psyché. To znamená, že pokud jsem debil, fakt jsem debil, tak budu nepřiznám to na sobě, že jsem debil, protože to psyché by to neuneslo, ale budu si to projektovat do každého. Proto všichni jsou debilové. Svět je debilní, politici jsou debilové, ty jsi debil, soused je debil, všichni jsou debilové. Co je zajímavé, že vlastně tomu člověku nedochází, že to není divný, jako není to divný, že všichni okolo mě jsou debilové a já jediný jsem, vole, ten nejchytřejší a nejsem debil. To je zajímavé, že jo? Takže ne, že může, tohle je klasická věc a takhle funguje psyché. A dokonce vás ten narcista bude obviňovat, jak jste sobecký, jak myslíte jenom na sebe, jak se chováte toxicky a bude vám říkat, že vy to děláte. Poslouchejte, protože často ten člověk, když jede v emocích,
tak mluví o sobě. A je prostě tak funguje psyché. Jo? Místo toho, protože my to neuneseme, jo, tu tíhu, když už prostě fakt ubližujeme druhý. Hodně. Jo. Všimněte si, já to nechci říkat na politiku, ale všimněte si, jak všichni obvinují, jak všichni kradou. Jak tam ten krade a tady a tady. Nebo jak prostě se obvinují, jak jsou tam ty ostatní. Tak prostě to je taková klasika. Jo? Takže si na to dávejte pozor, nebo na to jenom poslouchejte. A víte co, neberte si to osobně, když vám to ten člověk říká. Protože ten člověk často mluví o sobě. Něco jiného je nějaká zpětná vazba a něco jiného je, když útočí ten člověk. A takový, když jako si říkáte, to jako fakt. A víte, co je ještě zajímavé, že ke mně pak chodí na konzultace třeba lidi a říkají si, tyva, já fakt nevím, jestli to nemám já. Já jdu sem s tím, že jestli to nemám já, protože ten přítel mě z toho strašně obvinuje a já začínám nad sebou strašně pochybovat. Tak jako si myslím s velkou pravděpodobností, že ne. Protože tohle právě ten narcista nikdy neudělá. On nikdy nemá tu sebereflexi na to takovou, aby si řekl, ty varo, není to ve mně, když mi to ty druhý tak jako říkají, jo? Neříkám nikdy, chodí ke mně chlapi, který už vědí, ale to už ta polivčička se dlouho vaří. Prostě, když ke mně přijde chlap na dlouhodobou spolupráci, tak už jde vidět, že ten chlap se někam posunul. Přítel je skrytý narcis, ale nevidí... Pardon. Věra píše, přítel je skrytý narcis, ale nejvíc to projevuje k nejstaršímu synovi. Není jeho. Co s tím? Syn ho nenávidí. No, tak tady to je prostě... To je těžký, no. Co s tím? Prostě už se to předává, no. Nevím sám, nevím, co bych s tím dělal sám. Je to těžký prostě, no. Je to toxický, je to hnusný a prostě tohle prostředí není zdravý, no. A ten syn to bude nasávat. Pak bude potřeba terapeuta, no, dobrý, až bude velký. Proč muž, který miluje a ukazuje lásku po dvou měsících společného bydlení, odejde na sex za bývalou? To je běžný, to je normální věc. Prostě vás namotal, protože to měl špatný s tou bývalou, protože mu dávala kritiku, protože mu nedávala obdiv, protože ho prostě neposlouchala na slovo, tak začal namotávat jiný holky přes zprávy, abyste se chytla. A teď je tam s váma 2 měsíce, bydlí tam s váma a najednou zjišťuje, že i s váma musí řešit normální vztahové věci. Že není to vždycky jenom to růžový, to ideální, jak jsme si říkali, že jo. Touží, požaduje neustále pozornost a obdiv. A například neustále vyhledává komplimenty. Jo. Projevuje velké nároky. Klade nároky a přehnaná očekávání na přednostní jednání. Domnívá se například, že nemusí se postavit do fronty jako ostatní, ale ještě neustále se zabývá fantaziemi o neomezeném úspěchu, moci, lesku, kráse nebo ideální lásce. To znamená, že ten narcis neustále hledá ideální lásku. Já jsem to taky dělal. Namotával jsem jiný ženský, jo, protože jsem furt hledal i ideální lásku. A v tom mém předchozím stavu jsem furt jako si s někým vypisoval a furt jsem jako hledal, a co si za znamení, jo, to je skvělý, a to je, a furt jsem namotával, jo. Takže namotá, vyzkouší, najednou zjistí, protože ta jeho žena mu to dovolí, že jo, ta bývalá, že se může vrátit a má tam otevřený dveře, protože ona čeká, že se vrátí. No a on tam je s váma, zjišťuje, že to tak není ideální, že jo, že to je normální vztah, no tak se vrátí. A namotá zase někde jinde. A tohle je právě to narcistické chování, který ubližuje na všech frontách. Já když si na to dneska vzpomenu, tak já jsem ublížil tolika lidem. Tolika prostě... A ten člověk prostě nikdy nepochopí a vy mu na to skáčete.
Proto takový ta idealizace, to znamená ta první fáze toho, jak si už s váma píše a už plánuje s váma budoucnost, a ještě jste se ani neviděli a je strašně na vás, jo, a tlačí a po, a to, tak to už je první taková červená vlajka. Pozor, jo, pozor. Další otázka je, jak říci tomu člověku, že by se sebou měl něco dělat. On si nikdy nepřizná, že je narcista. Možná mu zkuste poslat nějaký z mých videí a furt. A víte, co vám řeknu? Nejvíc, vlastně za co jsem vděčný svojí manželce už dneska, že ona se nikdy nenechala zlomit. Jenže ona to má prostě v kartách, ona to má v té svojí numerologii. Ona to má, že se prostě, že tam bude mít vždycky ten, jako tu spouru, že ona se nikdy nenechá zkrotit. A to je ono, prostě ona furt mi to říkala, furt mi to říkala. Tady to, takhle se ke mně nechovej, tohle už je za čárou. Já chci, a furt mi to opakovala, furt mi to, a já jsem to furt nechápal, o co jí jako jde. Furt jsem myslel, že na mě nadává. A ona furt mi to říkala, až jednou mi to tam secvaklo. Jo, takže jako pořád nebát se ho prostě uvědomovat si, že ten malý 4letý kluk, jo, pokud je to chlap, že to ne, jako uvědomte si, jo, že ten narcis, on vypadá na venek, že to je strašně úspěšný, obdivovaný, grandiozní člověk, ale ve skutečnosti, v té podstatě, tady, v tom vnitřku, to je malý zraněný dítě 4letý. A vy, když si to takhle jako uvědomíte, že se to tady přehodíte, tak se s ním bude líp pracovat. Takže vy si musíte formulovat jako s malým dítětem. Hele, je to takhle, takhle. A teď jako snažit se ho neurazit, ale zase mu to říct rázně, jako hele, takhle ne. To je přes čáru. Pokud budeš se vracet, pokud jsi se jednou vrátil ke svůj bývalý, tak ano, chápu to, ale už nikdy v životě. Jinak tady máš zavřený dveře, tady máš věci a já si to nenechám líbit. Jo? Tečka, mě to nezajímá, běž někam jinam. Jo? A takhle s ním prostě jednat. Jasně, jasně mu to nastavit. Jinak, když mu to budete dovolovat furt dokola a chodit kolem něho jako po špičkách, tak on si vás nebude za prvý vážit a za druhý jako se vůbec nemá pochopení, jako že dělá něco blbě, že jo? Přítel mě pomlouvá mojí dceři, i když dcera přišla za ním, že on jí píše erotické SMS. Přítel mě pomlouvá mojí dceři, i když dcera přišla za ním, že on jí píše erotické SMS. Já té zprávě asi moc nerozumím, ale pokud je to to, co si myslím, tak nevím, jestli se tady řeší, že se přítel vás pomlouvá, anebo ten větší pruser. Ale tady to nebudu řešit, tomu se vyjadřovat nechci ani. Má smysl nastavovat podmínky komunikace s narcisem, manipulátorem? Ne, nemá smysl. Vůbec. Narcista nerozumí nějakým hranicím. Prostě jednou to udělá a prostě vypněte to. No a běžte pryč, že on to udělá znova a znova a znova. Vlastně pro narcise je odpuštění slabost. Odpuštění pro narcise je slabost. To znamená, pokud mu jednou odpustíte nevěru, on to znamená umožňování. To znamená, že se mu to umožňujete a udělá to znova a znova a znova a znova a znova. Takže nějaký hranice, jakože nastavuju si hranice, to ne. Pavlína píše, je možné se k sobě vrátit k narcisovi a bude to lepší, nebo se nezmění? Pokud jako na sobě intenzivně, jako hele, narcis se může změnit pouze, pokud bude na sobě intenzivně pracovat. Intenzivně, jako fakt intenzivně. Já můžu říct, že každý měsíc chodím na terapii,
nebo chodím, mám prostě terapii, někdy i dvakrát do měsíce, jo, a mám za sebou nějakých 12, 13, teďkom terapii. Do toho denně jsem ponořený v knížkách, denně studuju, sebepoznávám se, přihlásil jsem se na psychoterapeutickou fakultu, jsem v tom oboru, prostě baví mě to, studovat ty poruchy osobností a mám výsledky. Já můžu říct, že mám výsledky, ale jako pokud člověk řekne, já se změním, ale nic jako pro to nedělá, absolutně nic, nenajde si terapeuta, nepřečetl si žádnou knížku, nevzdělává se v tom, jo, neučí se od nějak, to je převýchova, tam jde o převýchovu, jo, ten člověk jde jako od základu o převýchově, o převýchově. A tak prostě nemá šanci se změnit. Takový, z čeho se má změnit? Jako když řekne, já se naučím jiným jazykem, já se naučím francouzsky, jenom se ke mně vrať. No a jako zaplatil si nějakou lekci, koupil si nějaký slovník, jo, jako řeší to, učí se, vidíte ho v knížkách, že studuje slovíčka, a nevidíte, no tak jak se může změnit? Jediné, co zase můžete udělat, pracovat na sobě, to znamená jít na nějaký kurz sebelásky, zahojit si nějaký rány, s terapeutkou, s terapeutem projít nějaký tady ty procesy, dostat se do nějaký síly, jo, a on může zbystřit a říct si, jo, mě to za to stojí, jdu tady se svou něco dělat, anebo prostě ne a schnije tam, najde jinou oběť a bude se to točit. Nedostatečné projevy náklonnosti, lásky, úcty ze strany manžela, je možné toto vůbec ještě změnit? A já si myslím, že to je úplně stejné jako tady u Pavlíny. Prostě ten člověk je odpojený od pocitů, protože určitě vyrůstal v prostředí, kde se láska neprojevovala, nebo naopak to bylo těžký prostě, nebo naopak pocity bylo tabu, jo. Takže je tak zvyklý, je prostě tak zvyklý a neumí to udělat, neumí projevovat lásku, neumí projevovat pocity. Vy jste možná vyrůstala v prostředí, kde se běžně objímalo, říkalo se, mám tě rád, miluju tě, jo, jsi pro mě důležitý, vztahy se udržovaly, takže pro vás je to normální věc, pro něho to může být jako strašně těžký, že jo? Takže zase na druhou stranu jako opatrně na něho, ale nemůžete to od něho úplně vyžadovat, že jo? Jako, pokud je to manžel, tak jste s ním šla už jakoby od začátku do toho, že jo? Takže buď to chápu, že se takhle chová, jo, ale neubližuje prostě, jenom prostě má jiný projev lásky, je možný, že vás zase hmotně zabezpečuje. Možná si přečtěte knížku Pět jazyků lásky i s manželem, pokud je tomu otevřený a možná objevíte jeho jazyk lásky. Ale pokud je traumatizovaný třeba z rodiny, tak tam to bude těžší, no. Ale pokud vám neubližuje, tak je to aspoň takhle. Tak, to byly, co mi napsali lidi. A teď se podívám na naše dotazy. Jinak, přátelé, tady se věnuju vašim dotazům, který mi píšete do zpráv. Já vím, že mi někdy mě píšou fakt jako desítky lidí denně. A já si to přečtu někdy, ale neodpovím na to. Neodpovím na to proto, protože si ty dotazy opakuju. Jo, a já už jak odpovídám po 20., po 30., po 50. na stejný dotaz, tak mi už to nebaví. Proto jsem začal dělat tady ty živý vysílání. Okay? A zase na druhou stranu by to byla pro mě full time práce, že jo? Full time job, že bych jenom odepisoval na zprávy. Proto to nedělám. Každopádně, pokud byste chtěli individuální spolupráci, tak na mém webu si můžete koupit konzultaci a tam se vám budu věnovat celou hodinu vašemu příběhu, vaší problematice a můžeme najít nějaký společný řešení. Pokud jsi chlap a chceš to změnit, našel jsi se v tom, co dělám, čím jsem si prošel já, tak já už tu cestičku znám, já vím kudy, jo? A dneska pomáhám i chlapům, jak se z toho dostat. A dneska taky zrovna vstoupil jeden chlap do spolupráce dlouhodobý. Takže pokud byste chtěli, měli byste zájem s tím něco dělat, už nechcete ubližovat druhým, už víte, že prostě je to prázdný ten život, jo, sice jste úspěšný, máte peníze, dosáhli jste, jo, toho všeho, ale stejně se cítíte prázdný, prostě nenaplněný, jo, a expandovat do vesmíru stejně nepomůže. Já jsem studoval všechny ty úspěšní lidi, Henry Ford, nejbohatší člověk na světě, a co říkal?
že vyšplhal na ten žebřík a teď najednou tam je úplně nahoře a rozhlížíš a nikdo tam není, jenom on tam je sám a najednou zjistil, že ty vole, ten život je pořád stejný. Pořád stejný. A teď, když se jde po tom žebříku dolů, tak už se to bere v tom světě, ve kterém je on jako neúspěch. Si představte, co to je za život. Jo. A když takhle prostudujete ty super úspěšní lidi, všichni je to stejný, ty jenom kompenzují to těžké dětství. Všichni měli těžké dětství, na tom se shodne. Ty nejúspěšnější lidi na světě měli těžké dětství. Co to znamená? Že mají nespracovaný traumata, který si kompenzují tím přehnaným úspěchem, tím přehnaným bohatstvím, tou přehnanou krásou, těma přehnanýma výsledkama, jo? Přehnaným sportem a tak dále. To je jenom kompenzace. Ale nikdy ta kompenzace ti nevyléčí ten šrám, který je tady. Nebo prostě někde v té bytosti. Já nevím, jestli to je tady nebo tady. Ale normálně každá terapie, na kterou jdu, mi vždycky odlehčí. Odlehčí a najednou zjišťuju, ty vole, ne další medaile, další úspěch. To nepotřebuji se hnát za dalším. Jenom si potřebuji zpracovat víc ten vnitřní pocit vlastní nedostatečnosti. Víte, co já jsem si dřív psal za afirmace? Vydělávám miliardu. Milion měsíčně vydělávám. Jsem nejúspěšnější podnikatel. Jsem top leader. A víte, co si píšu dneska? Co jsem si psal včera? Jsem dostatečný. Jsem vítaný. Jsem milovaný. Jo. A tady to si píšu teď. A je to úplně jiný pocit. Jo, protože třeba ten narcis má strašně silný pocit malý dostatečnosti. Prostě nejsem hodnotný, vnitřní hodnoty. To znamená, honíme se za úspěchem, ale nemáme ho, nedosáhneme ho nikdy, protože furt se snažíme jakoby z toho venčí dostat to potvrzení. Furt z toho venčí, jsem dostatečně dobrý, koukej tatínku, vydělal jsem další milion, založil jsem další firmu, vyhrál jsem další medaily, tatínku, jsem dostatečně dobrý, ne, nejsi, jo, nejsi, a, jo, tak další medaily, jo, a tohle ti nikdy ne, prostě další medaile, další úspěch, další miliony nenahradí, prostě potřebuješ zevnitř, o tom to je. Takže kdybyste chtěli víc na tom pracovat, tak mám na to dlouhodobou spolupráci s chlapama. Trvá minimálně 60 dní. Dave píše, co mám udělat, když svou partnerku miluju, ale pak udělám nějakou chybu, která se opakuje. Možná se zamyslet, proč dělám ty chyby, co mě k tomu vede, a změnit to. Příčina. Hledat se po příčině. Po těch spouštěčích. Tak máme ještě 2 minutky. Když mu říkám, že mi chybí ty časy spolu, tak mi řekl, že jestli nejsem spokojená, mám něco dělat. Říkám, já dělám, chci se bavit a manžel mi odpoví, že už mluvil dost za 10 let. Díky za sdílení. Zamilovaná máma píše, pokud člověk chce, zvládne vše, ano, tomu věřím. Já věřím tomu, že se změnit může kdokoliv. Jak se říká, kde je vůle, tam je vlastně, tam to jde. Kde je vůle, tam to jde. Ale problém je v tom, že pokud je narcista v tom svým a čím víc je zraněný, tak tam není vůle. Tam není vůle. A pokud není vůle, tak nemůžeš udělat nic. Prostě můžeš takhle mu dávat knížky, videa, kurzy, semináře, všechno. Ale když není vůle, není nic. To je, když se snažíš někoho strašně změnit, ale on nechce. Jo, a ty mu dáváš ty diety a zhubni, tady můžeš zhubnout, když budeš jíst tohle a budeš dělat tady to a budeš dělat tamto, tak zhubneš, jo, a budeš zdravý, ale on nechce. No tak, jak se říká, kdo chce tam, pomožme mu tam, nebo jak se to řekne, jo.
Sexualita narcista na začátku, narcise na začátku hodně sexu, po svatbě nula. Je možný, že už má jinou oběť. Ale tím vám to nechci dávat tam, že to tak je, že jo. Nemusí to tak být. Musím povědat, když člověk chce a chce vidět, tak si uvědomí s Josefem veľa věcí a najde se, o čem Josef hovorí. A pochopí, ale za mě musí neustále si to opakovat. Andrej, zdravím tě, Andrej, ano, prostě je to pořád práce, prostě. Hej, ale víš, o co jde? Víte, o co jde? Já jsem studoval úspěch. Jo, ještě dáme 2 minutky. Já jsem studoval úspěch. A fakticky můžu říct, že díky posledním, já nevím, víc jak 10 letům studiu, dneska už jsem 10 let v tom, studování nějakého úspěchu, mindsetu, jak si nastavit mysl na ten úspěch, jak vydělat peníze, jak postavit cokoliv, jak vytvořit cokoliv, tak je to díky tomu, že jsem se učil něco jako chápeš, seděl jsem v těch knížkách, jak uspět, jak vydělat peníze, jak se mít dobře. A dosáhl jsem těch cílů, jo. Ale vztahy jsem neřešil, absolutně nula, mě vztahy nezajímaly. A teď, jakoby toho úspěchu jsem jako dobrý, medaile mám a to ocenění super, ale furt mi něco chybí. A teď jsem se zakousnul do úspěchu. A stejně tak prostuduješ úspěch, jako čemkoliv se může stát expertem. Když budeš teď studovat, jak zhubnout 10 kilo a zhubneš 10 kilo a nastuduješ si ty diety a nastuduješ si všechno, tak se staneš prostě tím. To nejde jinak, jo? A stejně to je jako i tady v tom odvětví. Jako vztahy. Jenom studovat, jak mít lepší vztahy. A můžeš si to vygooglit. Jo? Jak mít lepší sebelásku, jak líp komunikovat, asertivní komunikace, jak si nastavit hranice a tak dále a tak dále a tak dále. A prostě tam to je, ty knížky tam jsou na to, můžeš jít do knihovny, nastudovat si knížky, koupit si na to kurzy, jet na semináře a to nasaješ a najednou to aplikuješ do života a najednou to máš. Jo, ale trvá to nějaký čas, jo, není to hned ze dne na den. Takže to je všechno. Tady tím bych sem ukončil toto druhé vysílání na vaše dotazy, odpovědi na vaše dotazy. Já vám děkuju, přátelé, za vaši pozornost. Tohle je vlastně věnovaný všem, kterým nemám čas odpovídat na vaše dotazy, avšak se snažím. A pokud chcete individuální spolupráci, tak se mrkněte na můj web www.josefhoang.cz /spolupráce, jo, nebo na tom webu to najdete. A tam si můžete pěkně hezky najít spolupráci, jak to funguje, a tam už se můžu věnovat vám. Děkuji vám za pozornost, děkuji vám za váš čas, děkuji za všechny ty lajky, sdílení a tohle všechno. Já jsem taky na té cestě, nejsem vyléčený, nejsem v pohodě, prostě jsou to návyky, jsem chviličku jenom na té cestě, jo, ale už jsem ušel nějaký ten kus práce a baví mě tady ta cesta. O tom to je, jo? Já si myslím, že žijeme v narcistické společnosti a potřebujeme tak trošku vyléčit a poléčit, protože jinak to nemá smysl expandovat na jinou planetu, do jiného vesmíru, do jiné galaxie. Další úspěch a stejně se budeme cítit nešťastný. To už nefunguje. A vidíme to z historie, od těch největších a nejúspěšnějších lidí na světě. Vztahy jsou nejdůležitější. Vztahy. Jo? Pak tady nebudou války, nebudeme se tady prát jako na pískovišti, kdo má větší penis. Mějte se hezky a buďte na sebe laskaví, je to cesta. OK? Čau a díky.